Tak vás zdravím, první prodejna Espana Galerie. Jsou tu 4 nebo 5 fabrik španělských, kde nabízíme materiály. Koupelny, bazény pro apartmany, pro baráky, pro činžovní domy, pro hotely. Je to tak široké spektrum, že je to jakoby pro všechno a na všechno. Můžeme prodávat v malým, ve středním i ve velkém. Máme tady sklady, něco jsem vám tady vyprezentoval, takže je možné mít nádherné keramiky, mramory a kamenné dlažby 60 na 60 nebo na 120. Velké je tu několik různých druhů, máme tu dekoraci, si můžete vybrat přesně jakou chcete, barvu, vanu, dlažbu, umývadlo, to všechno podle vašich představ vám dokážeme prostě splnit a zrealizovat. Dokonce, když nám zadáte parametry, tak my vám udáme nádherné jakoby koupelnu, něco mezi malým bazénem a koupelnou, dáte parametry, my to přesně necháme vyrobit a dorazí to sem složený v krabici jako stavebnice, my to pak sestavíme, polepíme, slepíme, udáme tam schody ze vším, kompletně máte ale originál ten ze vším. A uvidíte, je to opravdu inovace. Materiály taky některé ze Španělska, kde je jediná půda na světě a z toho se právě vyrábí ta keramika. Takže tady máme úplně všechno. Je to první obchod v České republice, máme monopol na to, je to otevřený od 30.6., takže jakoby od 1.7., takže je to jako první začínající, takže i my jsme začínající jakoby top manažeři, takže se snažíme dělat svou práci ze 100% úspěšnosti. Takže kdokoliv by chtěl se připojit v tom, že by mi pomohl najít klienta, zeptá se toho, nebo ví, že ten schání to či ono, spojil by se mnou, provizi by od nás dostal. A všechny strany by byly spokojeny, to je naše krédo, každý ať dostane to přesně, co si zaslouží a všichni, ať jsme spokojeni, ať harmonie, klid, hluboký mír a každý máme to, co máme. Tak je zatím všem. Tak zatím. Adio. Tady máme Onyx, to je taková jakoby dekorace. Tady si vybíráte přesně, jaký chcete dlažby. Úplně obrovský, bohatý výběr. Třeba bafnete tuhletu a
řeknete, že se třeba tohle ten, co vám líbí, tady ten kámen, ten tigrovaný, tady ten, tohle ten. Jak budete chtít koupit čas k té modré vaně? Máte bílé umyvadlo, prostě dekorace přesně podle vašich představ, co budete chtít, tak takhle se to přesně zrealizuje. Jaké budete chtít umyvadlo? Pokud máte zájem ještě o bazén, tady jsou dispozice bazény. Tady vidíte tuto stěnu, ta je krásně vybohovaná. Tak to máme tady. Tady si můžete vybrat z této firmy. To tady je všechno k dispozici. Tady také uvidíte, kam, kde se to všude prostě jako tvoří. Přesně podle vašich představ vám to uděláme na klíč. Úplně dokonale přesně, co si vyberete tady z toho, co tady všechno nabízíme, tak to přesně budete mít. Nebo tady tu keramiku, to si taky můžete tady vybrat. Jo, tady. Ze všeho, to máme jakoby velký výběr. To všechno je tady k dispozici. Máme sklady, takže když budete chtít ve velkým nebo v malým, není problém. Nebo ve středním. Tady máme tohleto. Progres. To všechno je tady k dispozici. Víte, tady všechno. Krásná vana modrá. Tamhle máte Onyx, velký výběr, Mykonos, keramika, velké dlažby. Takže je to na vás, co si vybrate. Tady prostě jdete, jakoby, když jste šli, si vybrat, co chcete. Jakoukoliv, to je obrovský bohatý výběr tady. Máte opravdu nádherný. Všechno, co si vybrate, takže je to podle vašich představ. Úplně všechno. Zadáte požadavek a my ho splníme. Tak, to bychom měli zatím. Tady to je opravdu pozoruhodný, toto je inovační, podívejte se. Tady ten bazének, jo, z televizí, zevnitř zrcadlově, dlažba protiskusná. Tohle to všechno je skládanka. To si složíte. První zadáte parametry, jaké vy dáte parametry, tak takhle vám to výrobci přesně jakoby vyrobí. A to všechno je skládanka. To se pak tady složí. Máte tomu skody, pak dlažbu 60 na 60 a 60 na 120. Takže všechno vám tady uděláme komplex úplně ze vším přesně na vaši představu a parametry. Víte, krásně tady máte zevnitř zrcadla. Vidíte, zrcadla. Máte zevnitř. A tohle to všechno, to se lepí. To je skládanka. To přijede v kostkách, normálně složený. A my vám to sestavíme, zalepíme, ale bacha, pak už to nejde jakoby odlepit, pak už to musíte zbourat jako dlažba. Víte, všechno je tady opravdu poctivá práce, to je inovace. Toto všechno vám krásně uděláme na klíč. Zadáte jenom parametry. Práce je hotová. Takhle to pak vypadá ve výsledku. A všechny tyto stěny, co tady jsou, jsou Totagris z fabriky, která má přes 50 let historii. Je to rodinná tradice španělská. To si všechno můžete ověřit a zjistit. Tady je výhoda, že všechny tyhle, co jsou tady, nezáleží na tom, jestli to je na stěnách nebo na podlaze. Je úplně jedno, kam to dáte, tam to může být, takže jsou jakoby univerzální.
Nemusíte řešit, jestli to patří na zem nebo na stěnu, pod mývadlo nebo na to mývadlo. To všechno můžete dávat kam chcete. Všechny tyhle ty tady máme. To je naše značka. Máme několik fabrik tady španělských. Velký, malý. Vidíte, tady máte už. Všechny tyhle ty stavební materiály na apartmany, na vily, na hotely, na baráky, na rezidence, na všechno, úplně na všechno toto je. Kamkoliv. Máme toho strašně moc, plný sklady. Dokoliv by našel klienta, dostane od nás provizi, o který by spolupracovat. Já teď rozjíždím takový malou prezentaci. Tady si můžete prolistovat, co chcete všechno. To je jedna ta sama. Děláme úplně všechno. Si můžete vybrat, co chcete. To je ty velké dlažby, víte, tady dáte 3 dlažby a máte stěnu hotovou. Nemusíte to dělat po těch malých. Mramorový, jaký chcete. Umývadla. Baní různý, nádherný, to je materiál, opravdu. Mějte krásnou koupelní, co můžete udělat, opravdu, i bazény, všechno, co budete chtít. To je všechno luxusní styl a verze. Ale mi to životní prostě to má životnost. Hlavně všechno je protiskuzní. Tam může být kapka vody nebo cokoliv, vylitá voda. Neuklouznete, je to protiskus, všechno je protiskus. Všechno je prostě Galerie España. Tady to je. Různé barvy. Toto všechno je protiskus. Tady si můžete opravdu vybrat. Tady to samé. Ty baterie, všechno sprchy. Typický, perfektní, pro hotely, pro apartmany, pro vily, pro baráky, je to opravdu ideální. Tady máme velké dlažby, všechno z jedné kvalitní fabriky, Mykonos. No tyhle ty nádherný, taky krásně barevný, budete chtít. Můžete tady takhle si to můžete prolistovat, vybrat si, jaký chcete. Víte, máte 4 v jednom. Toto všechno. Tady vám doporučíme i dáme vám design, poradenství. Ze vším všudy, co budete chtít. Tady jsou velké dlažby, vidíte, to je všechno prostě jedna ta. Nádhera. Jsou obrovský, velký. Tady. Všechno k dispozici. Umyvadla typicky, toalety. Nádherný všechno.
zrcadla. Všechno je k dispozici. Naši fabriku, ty Vila Keramit, ta je taky protiskuzná, takže tady jsou k dispozici v různých barvách. Vidíte ty stěny. Bohatý výběr. Máme kancelář takovou, kde můžeme konzultovat, poradit, design, barvy, keramiku, dekoraci, co byste chtěli, tady mám katalogy. Nalistujete si, vyberete si, co chcete a to vám přesně ten požadavek splníme. Tady mám takový malý bazén. Bacha, tohle to je opravdu ta skládačka. Thank you.